za to, že fotili vojenské objekty. Do případu se už minulý týden vložili i prezident Václav Klaus a premiér Petr Nečas. Řeckého premiéra Antonise Samarase požádali, aby na vše dohlédl. Pan předseda vlády Samaras zareagoval velmi vstřícně a řekl, že se touto záležitostí bude zabývat a já to považuji za pozitivní zprávu a chci zdůraznit, že vláda České republiky i já osobně máme zájem udělat všechno, co bude v našich silách pro pomoc těmto našim občanům, kteří jsou vězněni v Řecku. A my sledujeme demonstraci na podporu obviněných Čechů. Míříme před budovu řeckého velvyslanectví do 6. pražského obvodu. Je tam Daniel Vávra, spolupořadatel této akce. Dobrý den vám přeji. Dobrý den. Vy jste dnes především chtěli předat petici řecké straně. Podařilo se to už? Zatím ne, budeme ji předávat za chvíli. Máme asi 21 000 podpisů z celého světa, protože kluci jsou poměrně známí osobnosti světově a plánujeme to předat nejenom na řecké ambasádě, ale ještě na ministerstvu zahraničních věcí. A co přesně tou peticí sledujete? Jaké další čekáte kroky? My jsme už před chvílí informovali o tom, že jak premiér Petr Nečas, tak ministerstvo zahraničí, ale i prezident Václav Klaus oslovili řeckou stranu a snaží se, aby byl ten případ vyřešen. Dokonce advokátka dvou zadržených, která je zmocněna rodinami do případu vstupovat a řešit ho, tak říkala, že v podstatě teď pomáhá to, že se jaksi sjednotil i postup českého státu v této věci. No, to je všechno určitě vynikající. Problém je, že už je to asi o 3 měsíce později, než se to mělo dít, si myslíme. A že celá ta situace je poměrně dost absurdní a nikde ještě nezaznělo, protože pořád se říká, že fotografovali základny, což prostě v zásadě s největší pravděpodobností nebo téměř s jistotou není pravda. Jsou obviněni z toho, že jsou turecký špioni, což je naprosto absurdní. A ty 3 měsíce tráví na celé s 25 lidma a spí na zemi, což si myslím, že v zemi Evropské unie je naprosto nepředstavitelný. Opravdu jako to nechápu, jak je vůbec něco takového možný. A myslím si, že náš stát, i v případě, že by něco vyfotili, což si myslíme, že opravdu ne, nebo víceméně vyfotili něco omylem, a já tady mám ukázku teda toho, co asi to mohlo být, tak jako by ten stát měl jednat víceméně podle mě okamžitě. Ty informace, které máte, které se týkají podmínek vězněných mužů, to jsou informace, které máte přímo od rodin. Jak můžete s jistotou tvrdit, že to je tak, jak právě uvádíte? Mám to od rodin, od jejich zástupců nějakých, od lidí, kteří se pohybují okolo nich. Důležitý, co je říct, je potřeba, že to měli údajně fotit do té své hry, což teda nějak jako odporuje tomu, že by byli turecký špioni na druhou stranu. Pravda je taková, že ta hra je víceméně hotová, takže oni neměli žádný důvod tam jezdit, něco fotit do hry. A další věc je, že to, co jako teda údajně vyfotili, a což teda možná omylem vyfotili někde v dálce, tak to je běžně veřejně dostupný na internetu. Já tady mám teda ukázku, tam je základní pointa celého toho případu je, že to letiště, kterému ta základna, ze jejíž focení jsou obviněný, tak se nachází 100 metrů od civilního letiště a prakticky každý, kdo na tom letišti přistává, tak tu základnu takhle vidí, může si ji naprosto libovolně ze zhora vyfotit, může si podle ní naplánovat, co chce. Takže celá ta pointa, že by Turecko si najímalo 2 Čechy, kteří jsou ještě veřejně známí, aby fotili tohleto, co si může vyfotit naprosto každý turista, je úplně absurdní. Prostě a vzhledem k tomu, že tam jsou 3 měsíce držený a za podmínek, který mě nepřipadají příliš jako normální, tak si myslím, že ten stát, a tohle všechno je známý prakticky od začátku, takže ten stát si myslím, že bylo by velmi hezké, kdyby konal poněkud dřív, než konal. Na druhou stranu ale v Řecku probíhají debaty, které upozorňují na to, že to není žádná novinka, že řecká strana je právě na tyto lokality poměrně dost citlivá a že ve chvíli, kdy někdo nasnímal a v tomto případě se podle řecké strany tomu tak mohlo stát množství obrazového materiálu právě z detaily místního terénu, včetně těch přístupových cest k vojenským zařízením a technice, tak to opravdu, když se to řekne laicky řečeno, mohlo řeckou stranu drážit. Navíc nebyl by to a nebyl první případ. Tohle jsou spekulace stažené z nějakých blogů řeckých. Pokud já mám informaci, tak už v roce 2010 nebo 2011 se řešilo, že ta hra je zasazená
právě na tady ten ostrov, který je teda značně modifikovaný v té hře a ta hra se odehrává v roce 2035, takže tam žádný vojenský základny ani nebudou jako současný. Ale pointa je, že tohle všechno si můžete prostě běžně podívat na Google Maps, můžete si koupit satelitní mapy vejškový, takže jako představa, že Řekové musí někoho někam posílat, a co si můžou vyfotit satelitem, nebo respektive zadarmo si to můžou stáhnout z internetu, je prostě absurdní. Ta hra, její tvůrci se teda dušujou, já mezi ně nepatřím, ani nějak jako nemám na ně žádný vazby, tak jako se dušujou, že prostě všechno mají z veřejně dostupných věcí a řecký ministr obrany, což je nejdůležitější, před těma 2 rokama řekl, že ta hra jim v zásadě nevadí a že se s tím nedá nic dělat. Takže tohle to se zdá, že celá nějaká lokální aféra nějakých místních jako úřadů a myslím si, že bychom měli se našich spoluobčanů spíš zastat, než jako je podezírat z naprosto nesmyslných činů, který prostě podle mě se jich ani nemohli dopustit, pokud jsou... Tak my už jsme zmiňovali třeba Petra Nečase, který jednal o dvojici Čechů na summitu Evropské unie. On sám řekl, že je krajně nepravděpodobné a nevěrohodné, že by se dvojice opravdu pokoušela provádět špionáž. Minulý týden se ale objevila informace o novém svědkovi, který by mohl vnést jasno. Samozřejmě my v tuto chvíli neznáme přesný scénář dalších kroků řecké justice. Vy zhruba víte, jak je to s tímto svědkem a jak dál budou pokračovat ty úkony v tom celém řízení? To právě bychom se mimo jiné rádi dozvěděli třeba tady na ambasádě, jestli by nám k tomu mohli podat nějaký blížší informace, pokud je to možný, jako nechceme do toho nějak zasahovat, ale spekulace je taková, že před tím, než oni na tu dovolenou, podotýkám, odcestovali po té, co dodělali tu hru, tak je, že nějaký údajný fanoušek je lákal, že je tam provede, že jim všechno ukáže. A zatím, co já tak mám z doslechu, takže to není žádný ověřený fakt, je, že následný fanoušek se možná ukázal být jako nějakým, jak se to říká, agentem provokatérem. Takže to je všechno. Takže se dál samozřejmě, ale s tím bude řecká justice zabývat nějaké další termíny, jak jste říkal, budete sami taky chtít zjišťovat na řecké ambasádě. Jaké plánujete další kroky? Tak. No my uvidíme, co se stane. My jsme docela rádi, že se prezident, premiér a další i europoslanci, celá řada, se potom, co se fanoušci ozvali i rodiny, i právníci, takže se ta mašinérie konečně dala do pohybu, což je určitě dobře. My jsme tu demonstraci samozřejmě plánovali už minulý týden a je tady nějaký legální prodleva, než se může uskutečnit, takže mezi tím se stalo to, co se stalo a rozhodně si myslím, že je vidět, že se tady sešlo poměrně dost lidí. Nejsou to jenom fanoušci, jsou to i zástupci českého herního průmyslu, který má ve světě poměrně dobrý jméno. Jsou tady lidi, kteří mají na svědomí miliony prodaných kusů, kteří tady mají distribuční síť, mají miliardové obraty a všichni sdílejí tenhle náš názor. Buď to podepsali petici, nebo nás sem přišli podpořit, takže to není nějaká akce nějakých mladíků, což se taky často říká. To jsou prostě dospělí muži, kteří téhle zemi podle mě doposud dělali velmi dobrý jméno tím, co vytvářeli a jako těch jejich her se prodalo podle Dobře, mě ale na druhou stranu je to biznis. Je to biznis, který někoho zajímá, někoho zajímat nemusí. To, co vy teď říkáte, kdo se sešel na té demonstraci, tak už v podstatě je jiná záležitost, o které můžeme debatovat někdy jindy. Tady mluvíme o tom, že jsou v Řecku zadržení 2 Češi, že čelí nějakému podezření. Navíc samozřejmě řecká strana často spekuluje i o tom, jestli už před časem právě v místě jeden z těch zadržených se nedopustil stejné činnosti. To znamená, že mapuje to, jestli lidi z této sekce, z tohoto biznisu, který vytváří počítačové hry, opravdu nějak intenzivně nemají Řecko ve svém hledáčku. Ale asi v tuto chvíli je potřeba především se zaměřit na řeckou justici jako takovou a na to, jaký důkazní materiál bude předložen. To, co vy říkáte, tak řecká strana určitě taky zvažuje, ale na druhou stranu je potřeba dát důkaz o jejich vině nebo nevině. No, což bohužel díky stávce v Řecku probíhá poněkud déle, než by bylo, myslím si, běžné u podobných případů. A v zásadě nám jde o to, aby 2 Češi, kteří jsou podle nás za dost podivných okolností byli propuštěni. Musíme už tuto chvíli poděkovat. Informovali jsme tedy o tom, že Daniel Vávra je spolupořadatel této akce. Budeme dál sledovat, jestli se podaří předat petici. Naschledanou.